Transformák Karel. Ahoj, Péťo. Co pak se stalo? Vypadá to, že jsi měl nehodu. Já vím. Naštěstí to nevypadá až tak vážně, ale určitě budeš potřebovat pomoc. Tom už je na cestě a zachrání tě. Podívej, Péťo. Je tady odtahové auto Tom. Tome, můžeš Péťu odtáhnout pryč? Co pak se děje? Myslíš, že Péťa je moc těžký, protože veze moc krabic? Neboj se, Péťo, mám nápad. Počkáme na super nákladák, aby ti pomohl. Ahoj, Karle, potřebujeme tvoji pomoc. Pick-up Péťa měl nehodu. Musíme ho dostat domů, pomůžeš nám? Super, tak jdeme na to. V jaké vozidlo se dneska proměníš, Karle? No jasně, odtahové auto bude nejlepší. Čas na přeměnu, Karle. Perfektní. Teď pojďme najít Péťu. Tady už je super nákladák. Pojďme rychle na to. Podívej, Péťo, super nákladák je tady. Tome, super nákladák ti teď pomůže, ale díky, že ses taky snažil. Super nákladáku, do toho, dostaňme Péťu domů. Ano, přesně tak. Opatrně. Perfektní, super nákladáku. A teď už odvezeme Péťu domů. Teď doprava. A je to.
Jsme tu správně. Teď Péťu vyložíme. Opatrně, opatrně. Paráda, teda. Díky moc, že jsi nám pomohl, super nákladňáku. A poděkuji Karlovi, až ho uvidíš. Je čas vrátit se domů. Transformák Karel. Ahoj, Ember, jak se dneska máš? Ale ne, Ember, jsi v pořádku. A jo, říkáš, že jedeš za Tomem. Je nemocný. Potřebujeme někoho, kdo tě zastoupí. Nehýbej se a já zavolám transformáka Karla. Ten už nám pomůže. Karle, sanitka Ember je zraněná. A Tom je nemocný, nikdo jiný než Ember ho vyléčit nedokáže. Ty jsi jediný, kdo může pomoci. Ano, perfektní nápad, Karle. Transformujeme tě do obrovské sanitky. Tak začni s přeměnou, Karle. Nezapomeň na červený kříž a majáček, abychom mohli ostatním autům dát najevo, že máme krizovou situaci. A teď honem na to. Ember je tudy a rovně. Podívej, Karle, tady je Ember. Ember, všechno už je v pořádku. Karel je tady. Karel se teď pojde podívat na Toma, tak už si nedělej starosti, Ember. Jsme tady, Karle. Ahoj, Tome. Sanitka Ember měla nehodu a tak ji zastoupil Karel. Co pak ti je? Říkáš, že tě bolí hlava? Tak Karel tě vyšetří. Nejdříve ti změříme teplotu. Ale ne, ty máš horečku.
OK. Můžeš zakašlat, Tome. Nuže, Tome, vypadá to, že jsi přepracovaný. Ale neboj se. Stačí, když si na chviličku odpočineš a během několika dní budeš jako rybička. A je na čase jet domů. Měj se, Karle, a uvidíme se příště. Transformák Karel. Ahoj, Ethane. Co pak se přihodilo? Vypadáš nemocně. Jsi v pořádku? Každopádně si potřebuješ odpočinout. Ale nový most musí být už dneska postavený. Ale netvař se tak rozmrzele, Ethane. Zavoláme na pomoc transformáka Karla. Ten tě dokáže na jeden den zastoupit. Hej, Karle! Ethane se dneska necítí moc dobře, ale nemůžeme se bez něj obejít při stavbě nového mostu. Budeme potřebovat tvoji pomoc. Máš čas? Super, tak pojďme na to. Tohle je fakt parádní místo, Karle. Tak a do jakého vozidla se dneska přeměníš? Do sklápěče, jasně. Čas na přeměnu. Pojď na to, transformáku Karle. Super, vypadáš přesně jako Ethane. A teď hurá na staveniště postavit nový most. Podívej, Karle, jeřáb Charlie už na nás čeká. Teď pojďme přemístit tyhle kostky na druhou stranu. Jde ti to skvěle, Karle. Je na čase převést náklad na druhou stranu. Je, víš přesně, kde to vyložit, Karle? Neboj se, já ti to ukážu, pojeď se mnou. Přesně tak, hned první vlevo před námi. Vidíš to? Tak přesně tam potřebujeme vyložit náklad. Ještě nám toho trochu zbývá. Pojďme se vrátit a převezeme ten zbytek. Oh.
A je to. Perfektní, Karle. Už nám toho zbývá jenom troška. A je hotovo. Skvělá práce, Karle. Díky moc za tvoji pomoc. A teď už je na čase jít domů. Měj se, Karle, a brzy zase na viděnou. Odtahové auto Tom. Tome, hej Tome, šup šup, vstávej, zvoní ti telefon. Co se stalo, Tome? Ajeje, traktor Ben má potíže. Tak jedem. Bene, neboj se, Tom už je na cestě. Pomůže ti během chviličky. Tome, vidíš tu někde Bena? Podívej, tady je. Pospěšme si. Ahoj Bene, jak se máš? Co se děje? Ben říká, že má pokažený motor. Taky, že jo. Pojďme tě vzít do garáže, Bene. A jedem. Právě jsme dorazili do garáže. Bene, Tom tě teď pořádně prohlédne. Začneme tím, že tě trošku očistíme. Asi jako nový, Bene. Celý se leskneš a to jenom díky Tomovi. Tak, co si myslíš, Tome? Máš pravdu, Tome. Pojďme zkontrolovat motor. Vypadá velmi poškozeně. Bude tenhle ten pravý, Tome? No dobrá, vypadá to, že máš konečně ten pravý, Tome. Ahoj, Bene, našli jsme pro tebe nový motor. Co na to říkáš, Bene? Perfektní práce, Tome. Co se stalo, Tome? Ještě nějaký další problém? Aha, zpětné zrcátko je rozbité. Málem jsme to přehlédli. Ale předpokládám, že to nebude problém. Tome, tohle určitě zvládneš levou zadní. Aha.
Našel jsi něco o Tome? Vsadím se, že ano. Tak, Bene, a teď máš nové zrcátko. Není to super? Vypadáš úplně perfektně. Měj se, Bene. A uvidíme se brzy, Tome. Měj se. Tomova autolakovna. Ahoj, Karele. Vypadá to, že máš radost. Kam pak máš namířeno? Do Tomovy autolakovny. Ty máš teda štěstí. Ahoj, Péťo. Ty tam míříš taky? Super. A v jakou postavu se proměníš? Že z vás bude Tom a Jerry, říkáte? Tak to se nemůžu dočkat. Ahoj, Tome. Jsi připravený přeměnit Karla a Péťu do Toma a Jerryho? Jsi? Tak super. Kdo pak chce být první na řadě? Ty, Karle? OK. Za chviličku jsme zpátky u tebe, Péťo. Tak, co nejdřív? Namalujeme Karla na šedo, aby vypadal stejně jako Tom. Tak dobře. Budeme potřebovat nějaké další barvy, jo? K čemu? Namaluješ Karlovi i bříško? Super. Co nám ještě chybí? Kočičí uši. Wow, Karla, vypadáš přesně jako Tom. Chybí nám ještě něco? Nosánek, no jasně. Je to všechno, Tome? Ještě ocas. Vypadáš perfektně, Karle. Chci říct, Tome. Pustíme se teďka do Péti. Nalakujeme i Péťu novou barvou. A jakou? Hnědou, jakou má myška Jerry? OK, Tome. Pust se do toho. A bříško taky? Perfektní nápad. A co nějaká ouška?
tady jsou. Máme pro Péťu i nějaké fousky? Nezapomněli jsi na něco, Tome? Nepotřebuje Jerry ocásek? Tak co? Je už teďka Péťa připravený vyrazit ven? Zníš úplně jako Jerry. Podívej, Karel nahání Péťu, stejně jako Tom a Jerry. Měj se, Tome, brzy na viděnou.